Ahoj, já jsem Niki a vítám tě u dnešního videa. A dnešní video bude shrnutí mého prvního trimestru, takže pokud se nacházíte v prvním trimestru a prožíváte si to, co jsem prožívala já, tak vám držím palce a doufám, že vám bude líp, protože u mě to rozhodně nebylo easy, nebylo to jednoduché, bylo to velmi náročné, jak psychicky, tak fyzicky, zdravotně hlavně, ale zvládli jsme to, teď už jsme ve druhém trimestru, takže já doufám, že bude všechno v pořádku. Ale jenom bych vám chtěla říct na začátek, že mé těhotenství bylo od začátku rizikové. Měla jsem tam nějaké komplikace, takže bych vám o tom dneska chtěla povyprávět, aby třeba některá z vás, která prožívá to stejné, co jsem prožívala já, věděla, že v tom není sama a že je nás víc, kdo prostě nemá úplně jednoduchý to těhotenství, že prostě ne každá žena první trimestr tamhle běhá v parku a cvičí a já nevím, jezdí na výlety a dává to na Instagram a fotí se a vy ležíte 3 měsíce doma. Spíte celou dobu skoro a když se pak probudíte v druhém trimestru, tak vůbec nevíte, co jste poslední 3 měsíce dělali, protože jste byli úplně, ale úplně mimo. Tohle byl můj případ a já jsem si sebou vzala dneska tady můj diář, kde jsem si zapisovala nějaké mé první těhotenské věci a tak, jak probíhal můj první trimestr, protože to vůbec nebyla žádná, jak se to řekne, slušně. Sranda. Tak jo, jdeme na to. Tak na začátek tohohle videa bych teda ještě chtěla jenom zopakovat, že teda já jsem už dopředu věděla, že moje těhotenství nebude úplně klasické, že bude rizikové a věděla jsem, že jakmile otěhotním, tak budu muset podstoupit nějakou trošku imunologickou léčbu a budu muset být celou dobu na neschopence. Nebudu prostě moc cvičit, nebudu prostě moc dělat jakoukoliv pohybovou aktivitu, protože prostě tam byly nějaké komplikace s imunitou, konkrétně vám neřeknu, co za věc mi přesně bylo, protože ani lékaři sami neví, jde spíš jenom o to, že tohle bylo dělané z preventivních důvodů, protože se tam vyskytly nějaký bílé krvinky, které tam neměly moc co dělat a právě díky těm bílým krvinkám miminko bylo trošku v ohrožení, takže to byl pro mě neuvěřitelný stres první trimestr, jestli to bude dobrý nebo to nebude dobrý, takže to bylo spíš jakoby z preventivních důvodů, neměla jsem teda diagnostikovanou žádnou jako, když to řeknu blbě, nemoc nebo poruchu nebo nějaký imunitní nebo genetický problém, to vůbec ne, jenom to byla taková jakoby spíš prevence a já jsem teda za ní neuvěřitelně ráda, protože já vůbec nechápu, jak ženy jsou schopné v těhotenství chodit do práce, protože já jsem od začátku teda těhotenství na rizikovém těhotenství, budu asi až do konce a vůbec si neumím představit, že bych prostě chodila každý týden na 8 hodin někam si sednout. Jako fakt vás obdivuju, máte můj obdiv. Já teda musím říct, že jsem velmi vděčná, že jsem mohla jít na rizikový těhotenství. Teda nejen, že mi to bylo doporučované, ale taky jsem trošku i chtěla, protože nejen teda, že mi bylo zlé, ale byla jsem trošku už taková jako líná. Věděla jsem, že budu na nemocenský a taky jsem měla vytvořený nějaký zdroje pasivního příjmu, takže jsem se ani třeba nebála o finance, protože jsem věděla, že jsem se na to dost připravila, že jsem se nějak zajistila a byla jsem vlastně v pohodě a nebyla jsem třeba ve stresu, že mě pak něco nezaplatím nebo tak. Takže takováhle byla taková trošku moje příprava, se kterou já jsem šla do toho, že teda až vím, že teda když zjistím, že jsem těhotná, tak takhle všechno rázem končí a já lehám na postel a budu ležet s nohama nahoru aspoň 3 měsíce. Tak jdem se podívat na úplně první zápisky, které jsem si v prvním trimestru udělala. Možná tady trošku poukovat do deníčku, protože tady mám všechno napsané, tak abych na něco nezapomněla, protože já dřív, když jsem třeba koukala na nějaký takový ty jako videa první trimestra, tak, což mě vždycky hrozně zajímalo a bavilo, tak tam všude bylo, jak třeba, že nám je blbě, jak zvracej a tak.
A samozřejmě mě se děly i takové jako věci, které jsem se nikde dopředu nedočetla, tak jsem si říkala, že bych se s váma o ně chtěla podělit, protože pokud třeba někoho z vás tohle potká, co potkalo mě, tak aspoň budete vědět, že jsme v tom spolu, nebo byli jsme v tom spolu. Tak jenom tak pro vaši podporu a abych vás ubezpečila, že i tohle se třeba v těhotenství může dít. Tak, tady na začátku teda, po tom, co jsem zjistila, že jsem těhotná, tak tady mám napsané, že jsem byla na imunologii, kde mi řekli, že mé teda bílé krvinky trošku bojují proti miminku, protože vlastně to miminko vyhodnocují jako nějaký zánět v těle a úplně spolu tak jako nekamarádějí, když to řeknu jakoby hodně, hodně laicky. A nasadili mi preventivně píchání si injekce do břicha na ředění krve. No, kdo mě znáte velmi dobře, tak víte, že já mám prostě fobii z jehel. Já nesnáším odběry krve, já nesnáším očkování, já nesnáším, když jdu v parku a vidím tam prostě po nějakých feťácích jehly. Já omdlívám, přestávám dýchat a teď jsem vlastně odešla od lékaře s tím, že si každý den já sama musím do břicha píchnout jehlu. A jestli máte někdo fobii, ať už je to klaustrofobie, arachnofobie nebo fobie z něčeho jiného, tak si umíte představit, že vlastně tu fobii musíte každý den prožívat. A to teda bylo pro mě jedno z největších takových jako psychických pekel, protože to bylo podle mě ještě jakoby horší než nějaký jako strach o miminko, tak byla fakt ta fobie z těch jehel, kde já jsem každý ráno, když jsem se tam měla píchnout, brečela. Několikrát se mi stalo, že jsem prostě jsem se takhle klepala a prostě jsem tu jehlu do sebe zapíchla, pak jsem ji hnedka vypíchla, teda vyndala a zapomněla jsem samozřejmě tam vmáčknout to, co jsem do sebe měla vpravit, že jo. Takže to pro mě bylo velmi, velmi psychicky náročný. Pak jsem strpla několikrát už i jako takovou jako scénu, já jsem fakt jako hystericky brečela, pak mi to teda ke konci už jako vypíchal manžel. Ale teda bylo to fakt dost náročný, takže tohle to byla taková super pro mě první zpráva, když jsem teda otěhotněla, že jsem si musela píchat injekce. Řekli mi, že když to po prvním screeningu bude dobrý, takže samozřejmě s léčbou končíme, vynecháme ji. Ale samozřejmě bylo to u mě tak, že pro mě bylo miminko na prvním místě a když jsem viděla, že tam je nějaké ohrožení, tak samozřejmě jsem si řekla, že to musím prostě překonat svůj strach a zvládnout to píchání těch jehel. Je možný, že třeba by se to dalo řešit i jinak, ale já jsem v tu situaci opravdu neměla čas a energii někde si něco vyhledávat. Prostě jsem do toho šla a jsem na to zpětně ráda, protože si myslím, že mi to pomohlo, nebo aspoň jsem udělala něco pro to, aby se třeba něco nestalo, což zaklepávám. Zatím je všechno v pořádku naprosto, takže dobrý, ale tohle byl teda úplně pro mě příšerný začátek toho prvního trimestru, protože jako ta fobie z těch jehel, ta se mě podle mě nikdy nepustí a ještě jsem nerodila, tak uvidíme, jak to celý bude. No takže jenom na začátek musela jsem si teda od prvního dne, co jsem věděla, jsem těhotná, tak jsem si musela píchat injekce do břicha. Byla jsem okamžitě dána na nemocenskou, takže jsem nechodila do práce a vlastně jsem měla nařízený klidový režim na lůžku, takže vlastně já jsem celou dobu jenom ležela. Byla jsem šíleně, ale šíleně unavená, jakože stav typu kocovina, 3 měsíce v kuse, jako to je fakt pocit takové jako až občas beznaděje, jsem pak už nevěděla, jak si mám lehnout, co mám sníst. Měla jsem extrémní problém s tím, že mi všechno smrdělo, jakože se ze mě stal takový trošku vegan, protože první 3 měsíce já jsem nedokázala sníst maso, nedokázala jsem sníst vajíčka, nedokázala jsem sníst prostě nějaký jako mléční výrobky, všechno mě prostě strašně smrdělo. Já jsem dokázala první 3 měsíce jíst podle mě snad jenom mrkev. Takže tak. Musím teda říct, že jsem zvracela asi jenom jednou, ale to jenom když jsem se hodně rychle z lehu postavila, tak se mi zamotala hlava a to jsem teda hodila šavly, ale jinak mi bylo dost zle jako na zvracení, ale pozvracela jsem se jenom jednou, když to takhle řeknu na plná ústa. Takže takový byl první začátek, no.
Takže lékař mi dal neschopenku, nebyli jsme dneska na ultrazvuku, ale nic tam nebylo vidět. Dnes jsme brali dvakrát krev, celkem 5 ampulí. Tak jestli někdo chodíte na krev, tak jako mě vadí jehly. A ještě když mi vezmou 5 ampulí krve, tak já jsem opravdu omdlívala. Šla jsem z té místnosti a musela jsem se nechat podpírat manželem, protože bych asi jinak nedošla ani do auta. A další týden jdeme na kontrolu, tak uvidíme. Tak, několikrát už jsem si píchala teda injekce do bříška. Mám s tím docela problém, protože se bojím. A taky se mi stávalo, že jsem bříško měla samozřejmě plnou modřinu. Někdy mi prostě to bříško i krvácelo, protože prostě jak jsem si píchala ten lék nebo produkt na ředění krve, tak samozřejmě pak se mi jednou stalo, že jsem byla na toaletě a trošku jsem zatlačila břišníma svalama a jak jsem tam měla už několik v těch vpichů, tak oni mi ty vpichy popraskaly, protože jak jsem měla zředěnou tu krev, tak ty destičky zase tak jako moc nefungovaly a najednou mi takhle popraskaly snad těch 20 vpichů, co jsem si tam udělala za těch 20 dní a takhle mi pes jako z bříška začala týct jako krev a já jsem se strašně jako věděla, co to je, protože samozřejmě najednou jsem měla tričko od krve a krev a já tak já úplně šílená, co se děje, ale ono to bylo jenom tím, jak jsem prostě měla to bříško už rozpíchaný a jenom jsem prostě trošku to břicho zatnula, tak prostě mi popraskly ty vpichy nebo ty jo, to a začala mi týct krev, takže to byl úplně šílený šok, to jsem se úplně šíleně vyděsila. Ale pak jsem zjistila, že mi jenom popraskaly ty vpichy, takže dobrý, když to řeknu takhle. A taky druhá věc je, že jsem pak měla už hodně modřin, už jsem si to pak ani nevěděla, kam si to mám píchat. Píchala jsem si to teda přibližně 5 cm pod pupík. Ale když si to máte píchat 3 měsíce v kuse, tak jako už pak jsem nevěděla, kam to píchat. Vím, že jsem občas četla, že se to píchá i do stehne, ale doktorka mi radila, hele, v tom těhotenství spíš do toho bříška. Takže jsem to tak jako různě točila, levá, pravá strana dolů, nahoru a tak. Ale občas se mi to podařilo píchnout, takže tam nic nebylo. To málo kdy ještě s tím, jak jsem mi klepala ruka, nedokázala jsem si to píchnout normálně. Ale teda hlavně jsem pak měla modřiny, které mi pak stvrdly a já jsem třeba občas ani tu jehlu do sebe nemohla zabodnout, tak už jsem tam měla jakoby tu bouli, no. Takže to bylo dost hodně nepříjemný, ale teda zvládli jsme to a jestli tohle někdo děláte, tak vám držím palce, protože tohle to stojí. Tak, výsledky z imunologie jsou příznivé, takže ten lék na ředění krve mi pomáhá s bílýma krvinkama. Bolí mě šíleně prsa, narostly mi asi o číslo a popraskaly mi. Takže já vlastně ještě než jsem se stihla jako nějak mazat, tak se mi udělali stryje na prsou a na bříšku teda ani na zadečku, ani na stehnech zatím žádný stryje nemám, ale teda prsa, asi tím, jak já mám malý prsa, vždycky jsem měla malý prsa a nikdy nebyly velký, tak asi tím, jak mi prostě takhle ty prsa přes noc narostly, jak se mi prostě úplně nalily, fakt se mi zvětšily asi o číslo nebo o dvě, takže já jsem neměla žádný podprsenky, tak mi ty prsa prostě popraskaly a to bylo hned na začátku těhotenství, ani jsem to nestíhala mazat, no, ale tak je to život, to lidský tělo ví, co dělá. Tak, dále se mi hodně svírá podbříšek, mám šílené křeče, je to, jak kdybych měla dostat menstruaci, jsem teda na nemocenské a celé dny ležím, občas i s nohama nahoru. Tak, doktor už na ultrazvuku vidí malou fazolku, zatím teda bez srdíčka, ale mám kontrolu za 14 dní, takže věřím, že to už tam bude vidět. Tohle to bylo v nějakém pátém týdnu. Tak, pak tady mám poznamenaný, že jsem měla pořád šílený hlad. Mě na jednu stranu všechno smrdilo a na druhou stranu jsem měla strašný hlad. Já jsem měla pořád pocit, že jsem jako nenajezená a nenapitá. Já jsem měla šílenou žízeň a šílený hlad a pořád jsem jako měla potřebu něco jíst, protože jsem si hodně dělala přesní dávky, jedla jsem hodně jako mrkev, jedla jsem jablíčka a takovýhle jako věci, které mi dělaly dobře, které mi nesmrdily. Pak tady mám napsaný, že jsem měla šílený návaly na zvracení,
spím asi 12 hodin denně, tím, že jsem byla na nemocenské, tak jsem si to mohla dovolit, že jsem prostě chodila spát o půlnoci a vstávala jsem prostě ve 12 v poledne. Bylo to úžasný, teďka už mi to trochu posunulo, že už nespím tak dlouho, ale fakt jsem spala a hlavně jsem spala jak zabitá, takže prostě můj muž vstával v 7 do práce a já jsem o něm nevěděla. Celý dopoledne si tady vařil, dělal si kávičku, měl volání, meetingy a já jsem prostě spala jak zabitá, fakt tak zabitá. Prostě ta únava byla úplně šílená, tak jsem to potřebovala někde trošku nabrat. No, mám nafouklé bříško jak ve 4. měsíci. To bylo taky velmi zajímavé, jak jsem říkala, že se mi nalily ty prsa, tak já už na začátku toho těhotenství jsem měla šíleně nafouklé bříško. A když to řeknu blbě, tak já samozřejmě jsem to na sebe strašně viděla, že jsem už jako těhotná, fakt se mi udělalo břicho. Vím, že třeba některé holky jim vyskočí bříško třeba až ve 4., 5. měsíci. Tak já jsem to měla obráceně, mě nafouklo se bříško okamžitě, prostě podle mě hned ve 4. týdnu mě se udělala takhle dole taková fazolka, ukážu nějakou fotku ze začátku toho těhotenství a hlavně to bylo i o tom, že tím, jak já jsem vlastně jakoby dost, nebo jsem hubená, nebo nosím velikost SM, tak a ráda nosím úplné oblečení, nebo takové elegantní a sportovní, tak prostě to na mě bylo šíleně vidět. Druhá taková trošku výhoda tady téhle současné situace bylo, že jak prostě byla na podzim ta další karanténa, druhá vlna, tak jsme se s nikým nemohli vídat, což mě velmi, velmi pomohlo, protože já jsem nikomu nechtěla říkat o svém těhotenství, protože jsem nevěděla, jestli to je jistý, bála jsem se, nechtěla jsem jít zakřiknout, takže fakt jsme to drželi po celý 3 měsíce v tajnosti, nevěděli to ani rodiče, ani kamarádky, všem jsme to říkali vlastně až po prvním screeningu, takže pro mě to bylo i dobrý v tom, že jsem se nemusela nikomu vymlouvat, jako proč nejdu cvičit, proč nejdu na brusle, proč nejdu tamhle, já nevím, na vínko a tak. Nemusela jsem se vymlouvat, protože bylo všechno zavřený. Já vím, je to strašný, je to smutný, ale mě to v tu chvíli pomohlo, protože jak mi bylo blbě psychicky, fyzicky, tak jsem ani nemusela nikomu nic vysvětlovat, proč nikam nejdu, nebo proč, já nevím, je blbě a vypadám tak, jak vypadám. Takže vlastně i to těhotenství se mi podařilo skrývat docela dlouhou dobu, protože na mě to opravdu bylo vidět už od začátku. Taky jsem hodně natekla, možná jste to poznali i z videí, že jsem těhotná, protože mám úplně šíleně nateklý prstičky, už ani neoblíknu snubní a zástupní prsten a jsem taková prostě jako teďka taková pěkňoučká, no. Jsem teda od začátku těhotenství takováhle trošku nafoukla, ale musím se říct, že od té doby, co jsem se nafoukla, tak jsem jako nafoukla stejně. Jakože nerostu, ale já jsem fakt od 4. týdne až do nějakého třeba 15. vypadla pořád stejně. Prostě takový trošku malý bříško, ale prostě to poznáte, že žena těhotná je, nebo máte nějaký takový pátý smysl, že jo. Tak, jsem tak šíleně unavená a jsem ráda, že dojdu od postele k záchodu. Jím asi každou hodinu a zítra stěhujeme mé masérské studio pryč. Moje pleť je jak sopka po výbuchu. Brečím u každého seriálu. Hezké chvilky nebo čehokoliv jiného. Byla jsem velmi emotivní, já jsem brečela třeba i u kriminálky Miami, kdy prostě tam našli toho člověka, který vraždil ty lidi, tak já jsem tam brečela jako štěstím. Ty hormony jsou opravdu šílené, já jsem prostě se dojímala u každého blbýho filmu, úplně každý jako hezký chvilky s mým mužem, no byla jsem taková plačka. A bylo to takový roztomilý období. Teď už to tak tolik nemám, ale na tom začátku to bylo hodně, hodně emotivní. Tak, píšu si tady, že jsem 7+3 a že už máme na ultrazvuku vidět srdíčko, což bylo pro mě velmi takový jako podstatný, že jsem věděla, že srdíčko je důležitý. Takže 7+3 jsme měli vidět srdíčko. Měli jsme z toho obrovskou radost. Jsem pořád doma, je mi pořád stejně špatně. Extrémně mě začalo svět břicho a prsa. To se mi teda z začátku stávalo taky takovýhle věci, jakože se mi něco stalo a já jsem fakt hledala na modrým koníkovi, jestli to je normální, anebo to normální není, protože na to vám jako nikdo neřekne, jako jo, řeknou vám, že vám bude blbě, ale mě svědělo strašně břicho, ale úplně extrém, já se úplně drápala, fakt jako fakt občas, jako to bylo fakt hodně nepříjemný. Pomohlo mi na to samozřejmě mazání, častější mazání a kokosovým olejem a bambuckým máslem, to mi hodně pomohlo. Takže jsem se hodně mazala.
s prvním screeningem mě to pak už přestalo, takže to bylo takový taky nepříjemný, že jsem se fakt hodně jako začátku škrábala. Nechtěla jsem se škrábat, ale to tak strašně svědilo a luchtalo, že prostě to nešlo občas vydržet, takže občas jsem se teda škrábala, to přiznávám. Tak dále tady píšu, že jsem 8 plus 3, máme dobré výsledky z té imunologie, sice občas mám hysterický záchvaty z toho píchání si hel do bříška, ale zatím to dodržu, ani jednou jsem nevynechala. Tak už jsem objednána na první screening na Bulovku a byla jsem už teda i na nějakých prvních odběrech. Dostala jsem těhotenskou průkazku, tak mám radost. A pak tady jenom píšu, že další kontrola, že je všechno v pořádku. Už mi není tak jako extrémně zle, začínám trošku fungovat. A začalo se mi dít to, že mi začala vypadávat čelist. Já jsem s čelistí teda měla už problémy na střední škole, kdy jsem byla asi ve třetíku na gymplu na operaci, protože mi prostě jednou takhle jako ta čelist vypadla. Byla jsem tehdy ve Švýcarsku na horách, takže mi zamrzla, udělala se mi tam hnis a já jsem pak musela jít do celkové narkózy, aby mi tu pusu otevřeli. Ale od té doby je všechno dobrý a teďka asi prostě jak hormony pracujou a je to tak už nahoru dolů, tak mi zase občas vypadává čelist a je to dost nepříjemný. Samozřejmě řešit se to nějak nedá, protože mi teďka nemůžou operovat čelist. Vím, že existují nějaké násady na zuby, ale mě je z toho zase špatně, protože když mám něco v puse a musím třeba v tom být celou noc, tak je mi zase z toho na zvracení. Samozřejmě vím, že to je nějaký takový jako třeba nevědomý skřípání zubů, který třeba dělám v noci, nebo prostě přitěžuju ty klouby. Je to třeba trochu i stresový, tím, že ten první trimestr byl takový pro mě hodně stresový, takže ten kloub asi dostal hodně zabrat. Chtělo by to víc odpočívat, já vím. Tak jenom, že mi začal teda vypadávat a přeskakovat kloub čelistní, takže to je taková radost a mám to doteď. To jediný podle mě nepustilo, jinak snad všechno zatím, jo, ale teda kloub. No to doufám, že mi to co nejdřív odejde. Dalším mým problémem bylo, že jsem se nevešla do žádného oblečení. Tím, jak jsem na začátku toho prvního trimestru natekla nebo velmi rychle narostla a byla jsem extrémně citlivá, tak já jsem se nevešla do ničeho. A když myslím do ničeho, tak myslím opravdu do ničeho. Dalším problémem bylo, že jsem byla na nemocenský, takže jsem jako musela být doma, musela jsem ležet a taky byl lockdown, takže byly zavřený všechny obchody. A teďka, jak já jsem byla prostě nafouklá, otekla a citlivá, tak mě jako nebylo nic, mě jako přísahám bohu, škrtily i moje kalhotky. Prostě já jsem nemohla mít na sobě žádný oblečení, protože mi byly legíny malý, tepláky malý, kalhotky mě škrtily, ponožky mě škrtily, podprsenka, ať už jakákoliv s košíčkama nebo sportovní. Strašně mě to všechno bolelo, všechno mě to táhlo, já jsem prostě nedokázala na sobě vůbec nic mít. Takže ze začátku já jsem nosila oblečení mýho muže, nosila jsem jeho obrovský trička, kalhoty na spodní trenky a tím, že bylo všechno zavřené i obchody, tak jsem musela nakupovat online, nakupovala jsem teda nejprve na ASOSu. Tam mají nádherný šaty těhotenský, takže pokud jste těhotná, chcete si udělat radost, tak určitě pak časem mrkněte na ASOS, tam mají opravdu nádherný a kvalitní jako věci těhotenský, máte tam obrovský výběr, takže já jsem nejprve kupovala na ASOSu a pak jsem kupovala nějaký takový basic kousky online z HM-ka, ale teda z HM-ka musím říct, že asi teďka, jak je ten baby boom, tak prostě měli skoro všechno vyprodaný a čekala jsem na to i docela dlouho, teďka v té pandemii, a to jako prostě chápu, ale když nemáte jako nic na sebe, tak to bylo docela jako dost kritický. Takže já jsem objednala z ASOSu a z HM-ka a kupovala jsem teda z ASOSu takový jakoby jako těhotenský kalhoty, šaty, udělávám pak tady třeba i nějaký takový haul, co jsem si koupila v těhotenství, co si myslím, že bylo super. A z HM-ka jsem si objednala jako basic, jako takový těhotenský kalhotky, koupila jsem si těhotenský podprsenky, pak i třeba na kojení s vyspávkama, abych už rovnou měla, protože tím, jak se mi prostě nalily ty prsa, tak vlastně já jsem ani neměla žádnou podprsenku, která by mi seděla. Koupila jsem si těhotenský trička s dlouhým rukávem, aby byly pěkně dlouhý k zadku, takže aby mě netáhlo na bedra. Koupila jsem si těhotenský legíny, jedny z ASOSu a z HM-ka. Ty z ASOSu byly milionkrát lepší, samozřejmě byly mnohem dražší, ale ten materiál byl top. Já vám to pak řeknu jednou až v tom těhotenském holu, co vám ukážu, ale
teda HM-ko a ASOS jsem kupovala těhotenské oblečení a těšila jsem se, až mi to přijde, protože já jsem fakt na sebe nemohla mít ani kalhotky, protože mi to úplně bolelo jako v tříslech, jak mě to jako, dobře, jsem byla hrozně citlivá, a teda ty těhotenské kalhotky byly super, ty mě teda zachránily v prvních dnech. Tak, už si od začátku fotím bříško, dělám si i nějaká videa, ale pořád jim dokola jenom mrkev, banán, jabko a občas i mozzarellu nebo nějakou přesní dávku. Tak, jdu na krev, to je první část screeningu. A pak vlastně teda byla kontrola na gynekologii. Řekli jsme to teda rodičům, řekla jsem to svým kamarádkám a vlastně jsem měla teda první screening dělaný na Bulovce, který dopadl dobře a po prvním screeningu jsem teda mohla vysadit už teda ty jehly, nemusela jsem si nic píchat, objevilo se mi po těle několik pigmentových skvrn. Najednou jsem se jednoho dne zbudila a byla jsem úplně jak dalmatýn, hlavně teda stehna, vnitřní stehna, spodní bříško, zadeček. Já jsem normálně byla jak dalmatýn, já vůbec nevím, co stalo, hormony prostě, teďka už to teda nemám, což jako nechápu, kam to zmizelo, ale jsem na to ráda, protože já jsem opravdu vypadala, jak když mám takovou tu nemoc, tu itiligo. Jsem se úplně zděsila, že mám itiligo, tak jsem si říkala, ježišmarja, co s tím budu dělat, ale pak jsem se dočetla, že to je normální, že takovýhle skvrny prostě občas můžou vyběhnout v těhotenství, tak mě vyběhly, pokud vám taky vyběhly, tak se neděste, asi to k tomu prostě patří. Takže jsem byla takový dalmatýnek, ale třeba teďka v tom druhém trimestru už to nemám, takže to už jako v pohodě a už mi to trošku zmizelo, tak jsem ráda. Tak taky se mi stávalo dost často, že jsem cítila takový bodání okolo děložního čípku v prvním trimestru. Já nevím, jestli to správně popisuju, ale je to třeba, když jdete jednou za rok na gynekologii, na cytologii, na takovou tu prohlídku, na klasickou prohlídku, jak chodíte, že jo, je to takový ten dost nepříjemný a bolavý pocit. A v tomhle místě, který oni vám vytírají, já jsem cítila, jak když mě někdo jehlou takhle tam píchá. A říkala jsem si, jako, co to je, teď jako, jestli to je špatně, není to špatně, teď jsem si někde přečetla, že to je normální, někdo zase, že to znamená tohle, nečtěte modrýho koníka. Takže jsem si říkala, tyjo, tak co to může být, tak mi gynekolog vysvětlil, že to je, že se roztahují ty vazy, roztahuje se ta děloha a prostě každý má jiný průběh toho prvního trimestru a že zrovna třeba já to mám tak, že mě prostě extrémně píchalo takhle okolo toho děložního čípku, bylo to fakt nepříjemný. Budila jsem se občas bolesti, jak mi to bolelo, moc se nevěděla, co s tím, ale nekrvácila jsem, všechno bylo v pořádku, takže se to pak zase s tím prvním jakoby screeningem trošku zlepšilo. To, že to bylo dobrý, ale jenom třeba, že se to může někomu stát. No a tohle je asi všechno z mého prvního trimestru. Doufám, že jsem vám takhle vylíčila, jaké to bylo. Nebyla to teda žádná procházka růžovou zahradou. Já si zpětně třeba už ani nepamatuju na ty první tři měsíce, co jsem jako dělala. Protože já jsem samozřejmě nesměla cvičit. Věděla jsem, že nebudu moc cvičit, takže jsem si natáčela cvičební videa na YouTube nebo na Instagram dopředu, abych prostě pak nemusela v těhotenství cvičit. Měla jsem to teda i zakázané, takže já jsem jako pohyb v těhotenství. Na začátku prvního trimestru jsem nedělala žádný pohyb. Když jsem se pak trošku zlepšila, tak jsem chodila na procházky občas, ale musím teda říct, že já jsem hodně ležela, necvičila jsem, ať vůbec jsem neposilovala, prosím vás, to hlavně nedělejte, to je taková blbost. Já na to udělám když tak nějaký video ohledně cvičení v těhotenství, protože mi teďka přijde, že nějaký jako trend, že teďka holka otěhotní a posiluje, cvičí mnohem víc, než jako když byla těhotná, nebo co třeba aspoň já vidím na sociálních sítích, to mi přijde extrémně špatně, vždycky říkám, tyjo, chudák, ty děti, miminka. Jako občas, no nic, nebudu se k tomu vyjadřovat, každý svýho štěstí strojce. Udělám na to ještě nějaký speciální video, ale moc krát vám děkuji za zhlédnutí tohohle z toho videa o mém prvním trimestru. Pokud ho máte takový náročný, jako jsem ho měla já, tak vydržte, stojí to za to, je to pak krásný období. A já vám moc krát děkuji, že tu jste se mnou, mějte se krásně a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Namaste!